V českých kinech si konečně odbyl premiéru animák Super Mario Bros. Ve filmu. Věděli jste ale, že existuje i live action adaptace? V roce 1993 přišla produkční společnost Hollywood Pictures se snímkem Super Mario Bros., který divákům představil příběh z Brooklynu, kde začnou záhadně mizet mladé dívky. Jednoho dne ale zmizí i archeoložka Daisy, do které je bezmezně zamilovaný instalatér Luigi. Ten se v zápětí se svým bratrem Mariem vydá do podzemního dinosauřího světa ovládaného krutým vládcem Koopou, aby Daisy zachránil. Výsledkem ale byla úchylná, bizarní a ujetá podívaná, která obsahovala snad všechny prvky z tehdejší žánrové tvorby. Jen ta esence videoherního Mária filmu tak trochu chyběla. Zatímco předloha je barevná a pozitivní, film byl vcelku dost temný a z roztomilých postaviček se staly obludy z nočních můr. I přesto byl ale 90-kový Mario pro filmový i videoherní svět důležitý. Jednalo se totiž o vůbec první celovečerák založený na videohře.